OKTAGON se řítí zpátky do Bratislavy. Už 29.4.2023. Nejtvrdší město republiky bude hostit osmifinále Tip Sport Game Changeru. 4.3. Ostravar Arena. Světová šampionka Monika Volcano Kochlíková. Kochlíková je fantastická a ověnčená stand-uperka tak, jako snad žádná jiná žena na světě. Musela se oblepit kolem Kochlíkové, ta dává rychlou přední přískokem. A na svém kontě 3 vítězné zápasy. Teď však Moniku čeká ještě o něco tvrdší oříšek. Katarina Dalizda. Černý pás judu, velké úspěchy v jiu-jitsu a velmi dobrý postoj. To je mix, který dává německé bojovnici velkou sebedůvěru před tímto očekávaným duelem. To je zápas, kde se stejně světová úroveň kickboxu proti světové úrovni juda. V MMA je ale jasné, že Dalizda, která je nebezpečná v postoji, si ji pokusí vzít také na zemi. Pakliže však dokáže Kochlíková zvítězit, stane se z největší pravděpodobností velkou favoritkou na příští titulovou bitvu. Tak Katarina Dalizda za DeepCBD.cz v rámci Neruda Cupu a v rámci CBD podle mě za opravdu fantastickou značku nastupuje Tigřice Katarina Dalizda, která umí skvěle háčkovat a to nejenom v kleci, ale i v reálném životě vyrábí hračky svým zpřízněným duším. No ale v kleci především vyrábí fantastické zápasy a diváci jasně favorizují v tom dnešním zápase. To je až neuvěřitelné, jak Katarina svým jediným zápasem v oktagonu všechny okouzlila. Ona v podstatě predvedla v tom zápase dokonalý zápas, by som povedal. Ona v postoji dominovala, mala tam skvělý prehľad. Superka sa ju párkrát pokusila zobrať na zem, ale to všetko ubránila, čierny opasok v džude ju k tomu predurčuje, ale čo bolo zvláštne, ona to sama nebrala na zem, cítila sa v tom postoji dobre a dnes by ma to prekvapilo, keby ostala v postoji, pretože pôjde trošku s iným levelom postoja a tam by mohla využiť svoju, teda tu by som povedal hlavný background a to je judo a nahádzať Moniku Kochlíkovú a odkontrolovať ju na zemi. To sú predikcie, uvidíme, čo nám donese samotný zápas. My jsme o tom hodně mluvili vlastně v přípravě s Brianem a ještě s německým komentátorem Filipem Harburgem a říkali jsme si, jaké to asi může být přesně tenhle ten zápas. A já si myslím, že Dalizda je momentálně na takové úrovni, že si klidně zkusí s Kochlíkovou zaboxovat, že prostě si věří tak, že by to opravdu mohla vyzkoušet. Ja by som k tomu povedal, že nebolo by prvýkrát to v MMA, že skvelá postojárka, ktorá je naučená v postoji v veľkých rukavicách dominovať, ale v tom MMA bude mať v hlave to, že Dalizda ju bude chcieť zobrať na zem. Čiže ten stand-up on väčšinou není tak otvorený, ako by mohol byť, pretože stále tam má v tej hlave, že bude pripravená ten takedown a vtedy dokážu prekvapiť aj postojársky menej zdatní súperi. A práve tým naznačením do nejakého takedownu plavákom úderom môže ju zaskočiť. Takto bol knockoutovaný Gokansaki napríklad pri svojej premiére. Matúš Kohut bol knockoutovaný takto Jankom pri svojej premiére v MMA. Čiže nebolo by to nič nové a môže sa to kľudne stať. Je to, jak říkáš, bude to zkrátka extrémne zajímavé vidieť, jak tohle dopadne. Dalizda je favoritka s kurzem 1,45, zatímco Kochlíková 2,55. Teď ještě vlastně krátce před tím zápasem. Monika bylo vidět, jak je ráda, že ji diváci takhle vítají potleskem a že patří těm oblíbencům, které tady ostravští fanoušci mají. Je to upřímně zápas, který klidně může napovědět o tom, kdo nastoupí do titulového zápasu, protože těch žen moc není a ať už jedna nebo druhá, podle toho, jaký to bude výkon, by si případnou titulovou bitvu zasloužili, aby převzali žezlo po Terese Bledé. No, Monika se strašně těšila z toho, že je vlastně outsiderom v tomto zápase, že je to taká pozice, která ju, jako by som povedal, odpremenuje, nedává jej nějakou tiahu toho, že většinou v těch stand-upových disciplinách je obrovskou favoritkou, všetci od něj čekají dominantné vítězstvo.
A toto je teraz mimo nej, tohto sa zbavila, je v podstate v pozícii tej, ktorá môže prekvapiť v tomto zápase a uvidíme, ako sa s touto pozíciou vyrovná. Ona sama hovorila, že sa z nej teší a že je veľmi uvoľňujúce byť outsider. No tak sám som zvedavý, čo nám tento zápas prinesie. Obidve zápasničky sa pozdravili. No a tu na vidíme 26-31 rokov. Monika má výškovú preváhu, čo by malo byť v tom stand-upe jednoznačne výhoda na jej strane. Zápasová skúsenosť zase na strane Dalizdy a na tých sporte tiež Nemka favoritkou. Ladies and gentlemen, our next contest is a strawweight bout that is scheduled for 3 5-minute rounds and the referee in charge of this bout is Gerd Richter. Let me introduce you both fighters and we will start in the blue corner. She is 31 years old, stands 160 centimeters tall and weighing at 52.2 kilos. Represent team MMA Spirit and the coaches in her corner are Mohamed Ouali, Rasa Hayati and Mehdi Meziri. Professional record of 10 fights, 7 wins and 3 losses. Representing a Neruda Cup team, DeepCBD.cz. Fighting out of Germany, Katarina Tigers Dalizda! Let's go! In the red corner, she's 26 years old. Stands 170 centimeters tall, weighing at 52.3 kilo. Represents team Victory Gym Trenčín. And the coaches in her corner are Tomáš Tadlánek and Jakub Miller. Professional record of 3 fights, 3 wins. Fighting out of Slovakia, Monika Vulcano Kochlíková. Ladies, you know the rules. Protect yourself at all times and listen to my commands. When I say stop, you stop. Fight hard, fight fair. Touch your gloves, please. Step back in your corner. Tak typovali jsme si, že by to mohl být černý kůň večera, že by to mohl být zápas večera, když se to celé povede, tak se na to pojďme podívat. Monika zkrátila jako první, ale už jsou obě dívky zase od sebe. A Dalizda přece jenom zkouší se hned nalepit na Moniku. A teď je tady ten moment, kdy uvidíme, jak moc je Monika schopná bránit se takedownu. Kdyby se tam zachytila pletiva, ale to je přirozená reakce. Dalizda už ji má pod sebou. No, takže po první minutě jsme se dostali na zem a teraz je otázka, jako si Monika Kochlíková s tím, či se dokáže postavit. Kdyby se to podarilo. Dalizda opět zvíhá Moniku a bere ju na zem. A sa ju pokusila okamžite svýpnúť, za to je veľmi dobrá práca. A Kochlíková po druhé na nohách, veľmi rýchle, ale Dalizda zatím ako vteřinové lepidlo. Je zvyklá trénovať pouze s muži, to je vlastne unikát, že ona vlastne vôbec netrénuje se ženami. Což třeba Brad Pickett říká, že je chyba, že to ženské MMA je iné a že by Dalizda měla trénovať i s holkama, ale každý má svůj recept samozrejme na úspěch. Po třetí jsme na zemi, tentokrát to vypadá, že to bude trošku delší. Zvládíš si to, Monika zamknula nohama v tom gardu. No, Monika má zavodnete tie nohy v garde, uvidíme, či sa tam o niečo pokusí. V podstate jediná prehra Dalizdy bola na armbar zo spodnej pozície, ktoré je teraz aj Kochlíková. Uvidíme, či sa s tými dlhými nohami podarí tam niečo, nejak ju ohroziť. Zatiaľ je na nej dosť nalepená. Takže sa má tie ruky pokrčené a kontrolovať Kochlíkovú, aby je tam nedala ten priestor.
od polovici prvého kola. Velmi pěkně odkopla Dalizdu a už jsou v postoji. Tak a hala oceňuje tuhletu obranu, ale pozor, Dalizda má tvrdý úder a teď ho ukázala z toho obráceného gardu s levou zadní. A znovu. Nechá si dát klidně tvrdý low kick výměnou za tu tvrdou zadní. Taková dvakrát inkasovala tvrdý úder a to je samozřejmě pro ní nepříjemné, protože pak musí dát pozor i na ty ruce a tím pádem Dalizda může jednodušeji přijít k tomu tělu a pokusit se znovu nasadit nějaký ten takedown. Dalizda tam má priklačenú hořelkovú na pleti, dobre pracuje tou rukou. Snaží sa tam dávať údery, po prípade prepracovať sa k tomu, aby spojila ruky na pasom. V prípade zakročila jednu nohu. Už tam bere ten singlek, uvidíme, či sa jej podarí Chochlíkovú dostať pod seba. Táto pekne vyťahla hore. Dalizda sa snaží byť naozaj extrémne tesná. Využíva aj tu momentálne svoju výškovú výhodu v tomto prípade, že ľahšie sa dostane pod Chochlíkovú, ktorá je vyššia. Snaží sa tam maximálne znemožniť, aby Chochlíková mohla udierať. Ona sa pokúsala chytiť tú nohu pri tom kolene. Je neoblomná, tady v tých svých pokusech nejsou technicky dokonalé, ale jsou pak hodně vlastně neústupné, ale Chochlíková se jí znovu zbavila. Byla tvrdá zadná. Diváci bouří a děvčata se už dostávají do toho, o čem jsem mluvil, že se to může zvrhnout v otevřenou bitku. Další nádherný nástup. Monika tam přepadla do toho pokusu o to jít za Dalizdou. 10 vteřin do konce, to první kolo je rozhodnuté. Ale Monika v něm nepropadla, byť jej prohrála. Dalizda se nadřela, řekl bych, na těch možná 5 takedownů, jestli jsem počítal správně. Tak každopádně fyzicky to bude pro ňu ťažký zápas, keď to bude chce takto udržet do konce zápasu. Za předpokladu, že půjdeme na celé 3 kola. Ale na druhé straně aj Moniku dostojí rozhodně veľa fyzických sil, neustále odolávanie tomu takedownu. Pojďme si poslechnout možná pak rok Moniky Chochlíkové. Jestli to půjde klidně, hoď aj ty, to nevím, jestli by nebylo zbytečné pro Moniku, ale proč ne? To samozřejmě musí vidět trenéři, kam až se Monika dostala v té své hře. Ale víceméně byla pochválena, což je sympatické, byť to první kolo jasně jde za Dalizdou, ale myslím, že s tím se muselo asi počítat v rohu Moniky Chochlíkové. Přesto ten kurz na Dalizdu vyskočil o desetinu na 1,55. Nebezpečná je ta levá zadní. Dalizda má tvrdou a znovu se nalepila na Moniku. Samozřejmě i ona počítá s tím, že se prostě Chochlíková ne vždy bude schopná odrazit na tou dlouhou distanc 15 minut zpátky na nohy. Tak Rolf Chochlíkový radil, že keď aj ju dostane Dalizda dole, mala by využiť tú svoju dĺžku tela, trošku sa od nej natiahnuť a byť aktívna zo spodu, hlavne laktami, čo sa snažila robiť aj ku koncu toho kola, keď sa dostala do tej spodnej pozície. A ten základ bude hlavne udržať sa čo najviac na nohách, pokúsiť sa to tam rozbaliť, hlavne v tom stand-upe. A
ale Dalizda je tam nalepená jak taký kliešť, absolútne tam nedáva žiaden priestor Chochlíkovej, neustále sa tam snaží. Vario je tam tie možnosti, skúšajú rozhodiť či už údermi a nájsť si tam nejaký priestor, aby je potrhla nohu. Dobré kolenko, předtím dobrý loket Moniky. Ty signifikantní údery jsou, řekl bych, teď ve druhém kole zatím v její prospěch, ale už se nedostává tak lehce od toho pletiva. Pozor na další zakročení. Dalizda zatím sice drží Moniku na pletivu, ale bez nějakého většího výsledku. Chochlíková 16-2, to se mi nechce úplně věřit, ale převáhla tam, myslím si, je. Tohle vypadalo, že to skončí přesně tímhletím způsobem, že si Dalizda vezme při tom přehozu Moniku na sebe a tady vidíme, že už přeci jenom trošičku ta živost té Moniky prostě musí v polovině zápasu lehce jít dolů. Dalizda ji přechází do plného mountu. Tak uvidíme, či sa Monike podarí zostať z tejto nepríjemnej situácie. Dalizda bude určite v tej hornej pozícii veľmi silná, bude tam mať dobrú kontrolu. Bude sa tam snažiť mať určite nejaké krátke údery, prípadne lakte, aby tam spôsobila nejakú damage Chochlíkovej. Sa pokúšala to vymostovať, ale Dalizda je tam pevne usadená v tom mounte a zatiaľ sa Chochlíková nedokáže zbaviť, tá sa tam pokúša asi pomôcť nohami. Ale dále je teraz vlastne chrbát. Dostala ešte do možno horšej pozície, ako bola predtým. Je evidentní, že Monika moc dobře ví, co na té zemi dělá, že vlastne ako to není žádná panika, že to je naprosto kontrolovaný průběh z její strany. Ale stačí to zatím jenom na poměrně kvalitní obranu, nikoliv na nějaký útok anebo únik v průběhu druhého kola. Tak Dalizda si zatím ten plný mount drží výborně, je tam naozaj pevně usaděná, i když se Monika podarí, pokuša s mostovaním, ona tam hned těmi petami chytí pod stehna a stále ju kontroluje z té horné pozice. Zatiaľ si tam neurobila priestor na nejaký výrazný ground and pound, je to skôr o tej kontrole, ani tam nebol zatiaľ nejaký pokus o submisiu, ani nič podobné. A sa tam snaží pretočiť. Tak už vyťahla aspoň jednu nohu a je v halfgarde. Dalizda opäť prechádza do toho sajdu, je to tam tvrdý boj o pozíciu. Se zdálo, že se Monika konečně postaví v tomhletom druhém kole, ale nestalo se. Dalizda teď přeci jenom dominuje. Naštěstí pro Monikou ne nějak tvrdými údery, ale tou kontrolou toho zápasu a samozřejmě tou horní pozici. No, posledních 30 sekund druhého kola. Dalizda zatiaľ výborne kontroluje z tej hornej pozície a Monika sa tam snažila dostať z toho, vymostovať, ale Monika má skvelú kontrolu a pokúša sa tam rozbehnúť ground and pound v tých posledných 13 sekundách. Také údery tam prechádzajú, ale Monika svojou aktivitou stále nedovolí sa tam pevne usediť, aby mohla dávať tie údery, ale je to fyzicky veľmi náročné. Diváci aplaudují, já aplaudují oběma děvčatům, ale je to z největší pravděpodobností hraničící s jistotou 2-0. No, tak nevím, u koho by to mohlo být jinak jako 2-0, ale když jenom pro polenologii unik, jiné přemocuješ, ona má strašně dobrou stabilitu. Tady to, když se tam zapne, jo? Ona tě tlačí na pleť a tam dobře jsi viac do stran. Musíš to ukončit, hej? Musíš ukončit, jo? Zkus ukončit, na cokoliv, sumi se, kao. Zadné kole, jo. Tvrdá zadná. Len cukaj si nepevajú to, predná, polen, predná, zadná, do stran, hej? Trochu kopnú už nejaký hajky, občas nechci do té kolono, hej? Reaktivně to
Tak zkus ukončit na cokoliv, je víc přání než rada. Ale je to samozřejmě také pravda, Monika musí ukončit zápas, aby vyhrála. Nebo vyhrát kolo o dva body, aby to byla remíza, ale no, všechno je možné. Viděli jsme spoustu zázraků a návratů v MMA. Takzvaný z mrtvých stání, ale Dalizda je právě dobrá i v postoji, to je velký problém. Protože jestli někdo zasadil tvrdý úder vlastně v postoji, tak to byla Dalizda, ten kurz 1,55, třetí kolo na začátku, no, to je nabídka. No, to je jednoznačná ponuka. Aj, na, jedna ze základních chyb. Kopnout takovýhle vlastně propagační low kick, navíc ústupu na Dalizdu, to byla obrovská chyba, řekl bych první velká chyba Moniky v zápase. Ale to je přesně tak, že s tou únavou jdete back to basic, vlastně vracíte se do toho, co je vám nejvíc přirozené, a to Monice prostě je při tom couvání kopnout, jenom takový check, low kick, vlastně při kterém zápase, který je v postoji, soupeřka třeba couvne, nebo získáte čas, ale ne v MMA. No, Dalize je hlavně nepříjemná v tom, že ona stále tlačí, stále jde dopredu, ona Moniku v podstatě nepustila k ničemu, že by ona určovala to tempo. Ona vie, že keď bude tlačiť, bude snažiť sa byť aktívna, tak tam prídu aj tie príležitosti, ako prišla táto, že ju zoberie na zem. A tam už vie, čo robiť. Vyskúšal si to v tých kolách, že dokáže tam dominovať, dokáže to odkontrolovať. A myslím, že Monika to bude mať teraz veľmi ťažké opäť, ak sa jej vôbec podarí postaviť a ešte niečo s tým zápasom urobiť. Všechny údery už sú na strane Dalizdy. Která teď samozřejmě sbírá vteřiny a potřebuje nikam spěchat. Si vylepšila tú pozíciu. Momentálne má viac možností skúsiť ohroziť Dalizdu. Jenže zavřený gard to proste nevylepší. Monika nechala spoustu sil v tom prvním kole. Uvidíme, či sa pokusí tam nejaký setup toho armbaru, pretože Dalizda tam tie ruky necháva po tých úderoch stále opretá o ňu. Možno by to tam šlo prehodiť. Myslím, že toho Monika začína mi dále dosť, že tyhle ty myšlenky, byť přichází z jejího rohu také, tak teď úplne v hlavě nemá. Nebo je minimálne dokáže realizovať. Dalizda výborně, takovým sidestepem se dostala do strany a teď je side kontrolu. Další příklep, je tam spoustu takových těch malých úderů, které ale odvádějí velkou práci v tom dlouhém čase tohoto zápasu, který se už blíží do svých posledních 90 vteřin. No, treba povedať, že Dalizda v prvom zápase predliedla dokonalý výkon v stand-upe a teraz dokonalý výkon na zemi. No a myslím si, že nebude jednoduché v tej váhovke nájsť superkultúra, aby ju dokázala preveriť v obidvoch týchto dovednostiach. No a my sa blížime do poslednej minúty tretieho kola. Ďal všetko nasvedčuje tomu, že Dalizda si s prehľadom odkontroluje toto tretie kolo a vypíše si dominantným výkonom víťazstvo v tomto zápase. Dalizda tam má úplne nástup na arm triangle, ale už sa jej nechce možná ani o tým přemýšľať, vyhovuje jej tá pozice. Kuklíková dělá do poslední chvíle všechno pro to, aby sa dostala spod Dalizdy. Teď to vypadá, že by sa mohla vyklouznout, ale Katarina je precizní. Ten zápas nepustila v podstatě ani na vteřinu.
No a teraz už to môže rozbehnúť aj tvrdý granden pád, kde sa nemusí absolútne báť toho, že by stratila tú pozíciu. No aj sa to deje. Dominantní výkon Kataríny Dalizdy znamená i další vítězství v oktagonu a naopak první profesionální porážku v MMA pro Moniku Koklíkovou. Tak je to tak, ako hovoríš, Dalizda naozaj dominovala v tom zápase, dokázala si presadiť to, v čom je najlepšia. A sa môžeme tešiť na jej ďalší zápas. Zatiaľ dva zápasy, dve víťazstva, povedal by som dva bezchybné výkony. Jeden na nohách, druhý na zemi. Takže táto drobná Nemka bude čakať na svoju superku a ja sám som veľmi zvedavý, kto to bude. Na vidíme ešte spomalené zábery, tam bol ten hlouký, ktorý si Ondro spomínal a Lisa veľmi ľahko dostala Hochlikovú na zem a tam už na ne naozaj pracovala, skvele to kontrolovala v tých pozíciách, nestrácala ich, menila ich, prechádzala zo sajdu do plného mandu. Tu na vidíme ten záverečný ground and pound. A tu vidíme signifikantnú zúdrov 50-21 na strane Dalizdy, 6-0 na takedowny. Pokus o submisiu tam neprišiel ani z jednej strany, ale štatistika jasne hovorí o tom, že Nemka by sa mala nepochybne stať jednohlasne víťazkou tohto ženského duelu. Ladies and gentlemen, after three rounds, this bout goes to the judges' scorecard. So let's see how the judges score this fight. 30-26, 30-27, and 30-27, all for the winner, which is coming from the red corner, Katarina Tigers Dalizda! Blue corner, sorry. Váš potlesk si zaslouží také Monika Chochlíková za to, že vzala tak velkou výzvu. Herzlichen Glückwunsch, Katarina Dalizda. Du hast gerade gesagt, du bist nicht ganz so happy mit deiner Performance. Warum? Ist doch eigentlich ganz gut gelaufen. Ja, nee, ich bin überhaupt nicht zufrieden. Ich weiß, ich kann es viel besser gerade. Nathan Woods spokojená se svým výkonem. Minimálně ten zápas umí mnohem líp wrestling. Zahřátí bylo dobré v posledních dnech, ale dnes bohužel nebyl, to nebyl úplně můj den, ale na výhru to stačilo, takže vlastně všechno dobré. She said she was absolutely not happy with her level of performance. She said her striking was freezing. She didn't make the performance she wanted, even though she won. So that is one hell of a statement. Okay, also jetzt bist du 2-0 bei Octagon. Sieht bestens aus. Teď u Octagonu máš 2-0. To vypadá dobře. Wann sehen wir dich denn wieder? A kdy tě zase uvidíme? Ja, also hoffentlich bald. No doufám, že brzy. Já jsem ready. Teď si na týden udělám dovolenou. A jsem taky ready na titulový zápas, pokud to bude možné. When we will see her again, she said she's going on a vacation now for 1 week. But what about the title fight in the women's strawweight division? That would be one hell of a matchup, so she's definitely ready for it. Yeah, that's it. Yeah, thanks for everything. It was a pleasure to fight here. It's a great arena. And it was a pleasure to fight against the local hero. Thank you very much, Katarina Dalizda. Další zastávka Metropole Bavorská. 11.2. Audi Dom Mnichov. Ta nejlepší sportovní show v Česku a na Slovensku poprvé v Liberci. 15.4. Home Credit Arena Liberec.